vítám vás u tohle dlouho očekávaného videa. Dneska bych se s váma chtěla podělit o to, jak jsme si to tady vlastně s Mírou zvelebili. Už jsme tady díl jak měsíc a od dob, kdy jsme se tady prvně vzdali krabicema, se toho hodně změnilo. Tady můžete vidět, že už máme postel. Jo, fakt máme postel. A co je na tom ještě úžasnějšího, že ji složil Míra úplně sám. Je úplně skvělý a dokonalý. A podívejte se, ta postel je taky úplně dobrá. Mám s ní strašnou radost, protože i přesto, že byla vlastně jakoby jedna z nejlevnějších, tak má všechno, co potřebujeme, a to je především úložný prostor, protože tady ten, tohle nejsi blíž, který jsem začala ukázat na druhé straně, je to trochu hezčí. Jaž. Tady ten úžasný úložný prostor. U nás tady v tom malinkatém bytečku to oceníme, jakoby každý metr navíc, možná i centimetr. Tady, jak vidíte za mnou, to je moje zelené plátno, ano. Díky tomu za mnou nevidíte celý pokoj, když se díváte na simíky. Tohleto je krásný, úžasný a dokonalý stůl, který jsme si nechali udělat. Protože jsme samozřejmě měli každý s Mírou jiný. Měli jsme jinak barevný stoly, byly ošklivý, už časem prostě polámaný, počmáraný. Každý byl jinak vysoký, takže to byla fakt příšernost. A my jsme si nechali udělat takovýhle prostě boží rohový stůl, kam se vejdeme oba a je to úplně super. No, ještě tady mám nějaký defekt. No a tady vlastně já si vždycky takhle sednu. Takhle si dám tu kamerku, za sebe si dám to zelený plátno, dám si ho blíž, aby vyplnilo celý prostor za mnou. No a tady potom už s váma hraju simíky. Takže takhle to vypadá u mě. No a tady mám potom nahromadě strašně spoustu obrázků od vás, který jsou některý vážně totálně úžasný, většina z nich. A ty se chystám, tady ještě přijdou poličky, prosím pěkně, obrovský poličky. Police, obrovský, sem přijdou a pod ně potom chci dát právě tady tu nástěnku a tam už si chci dát konečně ty obrázky od vás. Takže to se všechno odvíjí od těch věcí, které ještě postupně budeme kupovat. To je asi to nejdůležitější tady. A jak víte, tak vlastně celý tady prostor, celý byt spojuje chodba. Jo. Takže za mnou je ložnice, tady půjdeme se podívat do kuchyně. Tady je komora, tam vás nevemu, tentokrát ne, mám tam spoustu věcí, mám tam nějaký věci, které chci použít do dalších videí, takže abych vám nespoilovala, tudy byste odsud utíkali, v případě, že byste chtěli utíct, a teď se můžeme kouknout do koupelny, tam se toho zmínilo asi nejméně upřímně. No, tohle to je asi jediná věc, která se tady změnila. Máme prostě takovýhle pěkný košiček na ty věci a myslím, že tenhle koš tady taky nebyl. Jinak pračka nám teče. Teče vrchem. Kdybyste věděli, co s tím, klidně mi podejte do komentářů, bude mě ráda. A jinak bych řekla, že to z koupelny všechno. Je skvělá prostě. Akorát, co mě teda hrozně překvapilo, tamhle nahoře je takový průduch, tamhle nahoře je takový průduch a z něj občas slyším hlasy, to mě trochu děsí. Já, jak jsem bydlela dřív v domečku, tak tam neprobíhaly takovýhle výměny a ještě ke všemu se tady strašně práší. Jako na to, že to koupelna mi to přijde úplně nesmysl, tam furt zaprášené to hrozí. A teď se přesouváme teda do místnosti, kde se toho změnilo nejvíc, a to je kuchyň. Teda kuchyň s obývákem samozřejmě. Jinak Míru v dnešním videu neuvidíte, protože je v práci, ale rozhodně uvidíte v dalších videích. V kuchyni se toho nejvíc změnilo asi z pohledu spotřebičů. Zrovna jsem měla nádobí, tak se omlouvám, že jsem tady. Říkala jsem si, že bude divný, když uklidím úplně všechno, takže jsem ho tady nechala odkapávat. No, ukážu vám takhle tu linku. Tady máme vlastně kafíčka, tady pak máme všechno možné ke kafíčku. Máme asi milion hrnků, chápete? My jsme dva a máme asi miliardu hrnků. To je úplně úlet. Ale kdybyste chtěli přijít na kafe, tak myslím, že vás obsloužíme i 20 na jednou klidně. Jo, tohle to byl strašně super nápad od Míry. Okay, a někde sem k tomu patří ještě nůž. Mám ráda tyhle ty vychytávky, je to strašně pohodlný, mám to strašně ráda. Tuhle tu věc, já jsem si myslela, že to bude hrozně zbytečný. Původně jsem chtěla něco na wafle, ale my tohle používáme fakt strašně moc, protože si vememe toastovej chleba, opatláme ho máslem, dáme do toho sýr a zavřeme to. A pak je to úplně za malou chvilku, je to něco úplně křupovýho, dobroučkýho a my prostě milujeme jídlo. Takže když se rozhodneme nevařit, nebo jsme líní, nebo tak, tak si uděláme tady v tom toastík. Dokonce to
funguje i s rohlíkem, kde zapíst rohlík, kde zapíst vlastně úplně všechno, je to hrozně dobrý. Jo, tak tohle je tady jediný asi nepořádek, který byste tady dneska měli vidět. A tohle je strašně nepraktická věc, strašně se to líbí, ale ono tím propadává tím ten příbor, takže to není vůbec dobrý, no, ale to nevadí. Tady vás pustím i dovnitř, tady máme takhle malinkato nádobí, tady máme rohlíky. A tady máme asi nejvíc pánví, máme asi 4 pánve prostě, přitom máme 2 hrnce. Tady někde myčka, počkat, tady. Myčku jsem pořád ještě nepoužila. Já, tady jsou vitamíny, tam to vám nebudu ani ukazovat, já jsem uchyl na vitamíny a potravinové doplňky. Tady máme nějakou baštu, už máme hromadu kořenů, můžeme vařit všechno možné. Tady máme nějaký dobroty, umělý věci, sladké věci a tak. Tady nahoře máme potom nějaký dobrutky, tady nějaký alkohol a tohle je do pečení, to je jediný můj alkohol. A tohle je taky strašně super věc, co nám tady taky přibylo a to je úplně moc dobrý. Jo, a tohle to jsem dostala k narozkám, protože jsem měla celkem příhodně narozeniny v momentě, kdy jsme se stěhovali. A vlastně strašně moc jsem chtěla stříbrnou, dokonce mi ji objednali ve stříbrné barvě, napsali do poznámky, že fakt je, aby byla stříbrná, a mi ji poslali černou. Ale myslím si, že se sem nakonec víc hodí, posuďte sami. No a tohle to je vlastně celá naše kuchyň. Tady už plynule přicházíme do obýváku, tady ještě židle. Ideální. Jsou fakt super. Bála jsem se toho, že když si objednáme barové židličky, že bude problém v tom, že prostě nebudou pohodlný, nebo se nebudeme moc opřít. Což já se tady můžu opřít úplně v pohodě. Ne, fakt jsou strašně super. Můžu se zvyšovat vejšku jejich. Jsou z nich nadšená, prostě miluju. OK, jsou tady dobrý, hele. Pokračujem. Jo, a tady. Až si koupím magnety, tak si sem začnu taky lepit obrázky od vás. Takže pokud jste mi ještě nějaký nenamalovali nebo neposlali, tak mi ho můžete poslat, adresu vám dám zase dolů do popisku videa, a nebo mi je můžete poslat i e-mailem, na Facebook, kamkoliv, přes Instagram, já si i vytisknu. Jinak jak můžete vidět, tak lednice to je stále plnější, takže to jenom vypovídá o tom, že se máme vážně dobře. A tady máme první vánoční věc. Jednu ze tří kytek v téhle domácnosti, takže to je vánoční hvězda, prosím. A pak tamhle na okně bazalku, a ty se nedaří tak dobře. Chudák bazalka. Líp se vede tady to křovíčko. No jinak obýváček. To, že je to spousta alkoholu, neznamená, že jsme alkoholici, ale naopak. Právě proto tu ten alkohol pořád je, jenom aby bylo jasno, jo? Já tady mám asi skvělý adventní kalendář od Chupa Chups, doufám, že mě sledujete na Instagramu, jsou tam nějaký soutěže kolem toho, tak je sledujte určitě. Máme Xbox, Míra bych chtěl teda novej. A želička je hrozně důležitá. Z tohohle bude mít největší radost asi a ty, protože jak má Míra teď novou práci, tak ze dne na den potřeboval mít nutně vyželenou košili. A my jsme neměli želičku. Krátce předtím jsme náhodou zjistili, že a ty bydlí docela nedaleko od nás, takže jsme ho využili a půjčili jsme si želičku od něj. Ještě jednou za to moc děkujeme, moc nám to pomohlo. Teď už teda máme svojí tady, jo. Želí tak skvěle, že se mi na ní přichytila ta umělá deka, na který jsem želila, takže mám ještě co dopilovávat, ale jinak je to úplně super. Pistáciová sedačka, kterou znáte z mých kecacích videí, ta je tady pořád s náma. Úplně se na ní oba dva jakoby nevejdeme, řekněme. Ne, pokud se chceme válet, abyste si nemysleli, že jsme nějaký lůzři, jo? Že tady máme pár místností. Já bych vás chtěla upozornit na důležitou věc. My tady máme posilovnu. Ano, opravdu, tady ten malý kousek je věnován našemu posilovacímu zařízení. Jsou tam nějaký čínky a rotopet, tak říkáme, že máme posilovnu tady, jsme na to patřičně hrdí, nicméně si můžete povšimnout, že tady je i trochu prachu na tom, takže vesele si kyneme. Co mě tady teda trochu straší, je tohleto za mnou. To tady prostě máme takhle v obýváku, já vám ukážu, jak to vypadá v prostoru. Takhle vlastně vypadá celý ten obývák. Každopádně jste viděli, jak jsme tady na tom s prostorem, velká skřínce se nikam nehodí, ale k takovým těm věcem, který má Míra, jako jsou právě košile a sáčka, který musí být pověšený, tak k tomu chceme vymyslet něco v komoře. Takže doufám, že brzo všechno to oblečení z obýváku zmizí. Ale když už jsme u toho, tak se vám chci pochlubit. Navázala jsem spolupráci se Zhutem a mám tady spoustu, asi 5 krásných kousků oblečení. Tak vám tady udělám i takový krátký haul. Přece jenom mě v těch věcech budete vídat právě vy, a tak mi můžete třeba do komentářů napsat, který z těch triček se vám líbilo nejvíc. Třeba to pak zohledním při výběru triček do videí. Tohleto, do toho jsem se totálně zamilovala, protože je to prostě volný, hrozně heboučký tričko od Misguided.
tohle to je další z pohodových trik, v kterém se cítím naprosto skvěle. Plynule jsme přešli do elegance a tady na tom tričku obdivuju zejména to, že i když se nadlábnu, tak mě prostě neprozradí. No a s elegancí ještě nekončíme, tady ta košile mě fakt dostala. Myslím, že o mě víte, že mám ráda pohodový a veselý věci, takže nebude pro vás záhadou, proč jsem si vybrala právě tuhle tu mikču. Ještě tu mám jednu mikču a do tý jsem se fakt mega zamilovala. Tak teď by mě vážně zajímalo, co z toho nejvíc zaujalo vás. Pokud by se vám i takovýhle druh videa líbil samostatně, tak ho určitě ráda natočím, jenom stačí, když mi to dáte vědět dolů do komentářů. Tak jo, myslím si, že o své soukromí jsem se s váma dneska podělila maximálně. Doufám, že se vám líbí, jak si tady vedem. Pokud už teď máte nějaký otázky, budu ráda, když je napíšete dolů pod video. S Mírou uvažujeme nad tím, že natočíme Ask, takže vám na ně můžeme společně v dalším videu odpovědět. No tak jo. To je pro dnešní video všechno, doufám, že se vám líbilo a těším se s vámi na viděnou zase u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!